pozemní hokej je takový jako specifický, je to něco jiného než všechny ostatní sporty. Myslím si, že když už to někdo začne hrát, že by se to měl věnovat. Právě my se snažíme s nima pracovat a dělat všechno pro to, aby se jim to líbilo. Už od samého začátku, co děti přijmou, tak přijdou, tak vymýšlíme i hry různé, tak aby jsme je nadchli pro ten sport, aby u toho vydrželi, aby je to bavilo. Třeba i formou hokeje, nějaký soutěže různý, že rozdělíme na dvě skupiny a soutěžej. Ze začátku třeba nějaký dřepy, kliky, pak tomu přidáme nějaký sladký odměny a trošku to obměníme třeba i nějakým jiným sportem, házenou, jo, nebo vybíjenou, aby trošku taky přišly na jí myšlenky, trošku se odreagovaly taky od hokeje, ne pořád jenom s hokejkama. A to si myslím, že jako je baví, že jsou spokojení. I rodiče nám hodně pomáhají, musím říct, že taky jako super tady, jak máme zázemí všechno. Jsou to ještě děti, jsou plný emocí, tak je to hodně těžký jako někdy to ovládnout. Tak já jsem to dělala taky, dělali všichni asi, když jsme hráli na hřišti a něco se nelíbilo, tak boukly emoce a všechno, ale snažím se vždycky uklidnit to a říct, že rozhodčí je pán na hřišti, že má vždycky pravdu. Jako. I přesto třeba, byť neměl pravdu, tak že ho musí poslouchat. A myslím si, že to je fair play, co by měl mít asi každý.